俺より連がここに。この後に及んでご躊躇はなりません。Tohle je Katsumotův meč. Přál si, abyste ho dostal a stále, aby vás provázela síla samuraje. Katsumoto no shi o itamu kimochi wa mina onaji desu. Shikashi nagara... Doufal do posledního dechu, že si vzpomenete na ty, kdo drželi tento meč a za co umírali. Heiko! Byl jste s ním až do konce? Aj.